Vánoce by měly být svátky klidu, míru a přitom jsou to svátky plakající peněženky. Jelikož mi druzí na Vánoce nechtějí dávat knížky, aby se náhodou netrefili do nějaké, co mám, ačkoliv si myslím, že na to, že knížky kupuju, tak jich mám relativně oproti ostatním málo, tak i přesto prostě knížky od druhých nedostávám. A to je přesně ten důvod, proč si o Vánocích nakoupit knížky pro sebe. Říkáte si, je to hloupé podarovat se sama. No ale podívejte se na všechny ty e-shopy. Už to začíná slevy 10, 15, 20, 25%, bože 30% a ještě k tomu doprava zdarma. No kdo by si to nechal ujít? A když se tak koukáte, tahle knížka za 50, tahle za 50, tak si vezmu ještě třetí za 50, čtvrtou. Počkat, když si jich koupím 6, tak to je cena normální knížky, takže vlastně jsem si koupila jednu knížku. Tak ještě tuhle. A z tohle taky šup do košíku. Jenže dárky nekupuju samozřejmě jenom pro sebe, kupuju i pro druhé. Od čeho by to byly Vánoce? A miluju nakupování knížek pro druhé. Problém je v tom, že když někomu dávám knížku, tak většinou se mě hodí taky a já si ji nemůžu půjčit. Já si ji musím koupit, já ji prostě musím ji vlastnit. To znamená, že když někomu koupím knížku, no to si koupím svoji. Další knížku, další svoji. A začíná jaksi tam je knihovnička už plakat. Co vy a Vánoce? Také nakupujete jak zběsilí vzhledem k tomu, jaké jsou všechny ty slevy doprava zdarma a nakupujete pro sebe nebo pro ostatní? Jak to vlastně máte s knížkami na Vánoce? Určitě mi napište dolů do komentářů, taky mi napište, na jakou knížku na Vánoce jste nejvíc těšit, jakou byste rádi viděli pod stromečkem, ať už od sebe nebo od druhých. A nezapomeňte se zapojit do pyžamové výzvy. Tak zase někdy, ahoj!